Dovolenka. Dovolenka. No, ale ještě by mě zajímalo, tak když máte ligu, pak máte teda takovýhle mistrovství světa, nebo hrajete všude možně, a teď ten měsíc, tak to jste celou dobu s rodinou? Snažíme se. Jo. Snažíme se jim to vynahradit, protože přes tu sezónu tam občas opravdu není nikdy. Takže teď je ten čas, kdy si doděláme ty svoje resty a... Ještě si to tak jako naděláme dopředu. No. Tak my jsme zase pak měli... To byla rezerva na těch 11 měsíců. Jo, pak už jenom fotka, že jo? Myslím na vás. No a dneska ne. Dneska si můžete videotelefonovat s rodinou, ne? Bez problémů. Je to pravda, ale není to stejný. Určitě to pomáhá, ale není to ten osobní kontakt, je přece jenom něco jiného. No je to úplně jiný prostředí, co jste zvyklí během toho roku. Ale stejně, tak člověka naštve kolega, že mu nepřihraje, nebo blbě tam zahraje něco, ne? No, tak to je jedním uchem dovnitř, druhým uchem. Jo, to je takhle, tak já to vždycky jak blbec doma prožívám. Se ukazuje, že vám je to jedno, já se vždycky trápím. Ale pohodu, no. Pohoda, no. Já vždycky chudák, no tohle se mu nepovedlo. No, to je jedno, jak tam půjdu potom. No a ještě mě vždycky napadá, kdybych já byl hokejista, třeba mě tam posílali často, jestli můžu říct, hele, já už nechci, já už fakt mám dost. Tak to si dá myslím, se to říct? Jako stává se to podle mě, že někdo řekne, že potřeba teďka jedno střídání si dát. Jako, že... No já bych řekl třeba 2-3 střídání, mě nebej. Že opálí trubka, nebo... No, jsem včera hodně kouzil, ale... A co, když se tohle řekne tomu panu Jalonenovi? To, tak já si myslím, že to ještě nikdo nevyzkoušel. To nevyzkoušel. A on s váma mluví anglicky? Anglicky. Nějaký český slovo už taky jako pochopí. Jo, už se učí. No tak on teďko bude čím dál líp znát český prostředí, i česky bude rozumět, že? A mě ty zprostý slova, no. I zprostý slova. A Plzeň. Hlavně ty. Což je? A Plzeň. A Plzeň? To zná nejlíp. Plzeň zná nejlíp. No, jako. Jako pivko. No, jo. Chlastá před zápasem? Ne, to ne. No, tak vy jako herečka byste to zvládla bez sportu, ale byla byste slabounka, to by bylo škoda. Dneska to nevadí. Jo, ale oni někam odešli s tím mikrofonem pryč. No, ale tak asi se patří, abych řekl napřed, že Tereza bude muset odejít trošku dřív, víceméně hned, až náš rozhovor skončí, protože... Oni odešli někam, no to, já už jsem na to rezignoval. A skoučím poprosit teda dozadu a uděláme to dříve ještě jednou, nezlobte se. Jakože budeme dělat znovu, že jste přišla? No, prosím. No já ne, ona jo. Jo, ona si šla pro port, jako. Ano. Oni mohli dát tady. No tak Tereza musí odejít, protože má nemocný dítě, má dvě malé děti a to jedno je teď jaksi poměrně nepříjemně nemocný, má teplotu, tak hned po našem rozhovoru odejde, já tady zůstanu a pak přijdou další hosté, ale dneska je to takový rozpohybovaný. A to ještě uvidíme, jak to bude s mikrofonama. No. Vypadá to, že docházejí. To je jediný technický výdobytek, který tu potřebujeme. Nevím. Terezo, jak myslíte? Já vás pohlásím. Já vás pohlásím. Tak jo. No ale já jsem koukal, vy jste napsal nějakou knížku o cestování. Jo. Přitom říkáte, že nejradši jste doma, nebo co? No to říkám teď, že už jsem to nacestovala, to jsem napsala před dětma, před dětma. Před dětma. A vy jste hodně cestovala, že jo? Jo, jo. A to jste napsala knížku asi z 20 zemí, nebo skoro? No, já jsem měla takový deníky, tak jsem vzala ty deníky a vlastně poslední rok před dětma, nebo poslední 3 roky před dětma jsme byli ve strašně moc zemích a zažili jsme spoustu věcí a já jsem měla vlastně ty zápisky a ty jsem nikdy nedávala nikomu číst a pak jsem jeden ten deník z Vietnamu dala vlastně teda manželovi
a on si to přečet a říkal, že si myslí, že bych to měla vydat a mně to přišlo jako, prostě já jsem vůbec na to neměla sebevědomí, jo? Já mám takový to čecháčkovský, že jako to budu mít v šuplíčku a takhle, ale on mě vlastně donutil a bylo to strašně dobře, hrozně mi to udělalo dobře to vydat a bylo no to ale teďko jsem koukal na Instagramu, tam píšete pořád. No já teď píšu, protože já se tím učím, protože já mám už 5 let rozepsaný román a i scénář, ale vlastně cítím, že ještě mě potřebuju pár napsat těch krátkých jako věcí, protože se na tom naučím na ty dlouhý. No. Na ty dlouhý. Takže ještě trénuju. Tak podívejte se, vy se zraníte, jo? Skočí no. na vás nějaká prostě herečka blbě. No. Budete volat svýmu tátovi nebo Ivaně? Takhle, já to mám jednodušší, o to víc, že můj otec nežije. Čili tak... já musím volat Ivance, i kdybych nechtěl, ale já volám Ivance i tak. Jo? Já jí volám, že třeba jenom někam jdu, aby věděla, že jdu. A rád jí volám. Tak ona mě vždycky podpoří a říká, jendi jendo. No jestli lidi volá ráda, že má klid. Já nevím. Tyhle ty hnusoby nám domů netahejte. Ona je ráda, že jí volám, já jsem rád, že jí slyším, my se navzájem podpoříme. A vy jdete pryč. No, tak to je v pořádku. Ne, my spolu probereme, co se právě děje, že oba dýcháme a žijeme a že se zase brzy shledáme a pak se vidíme. Máme rado, no. Je tak vidíme něco blbě, no. No my, proč říkáte my? No my, no vždycky jsou to dva. To na mě tady nesvedete, i když se budete ale snažit. Ale já to na vás, hrozně... no ne, ale tak. Nevíte co, my jsme jako hodnej zlej policajt. My vždycky vypadáme, že já jsem ta příkrá, a protože Maty vůbec nemluví, že jo? Ale... nikdy nemluví. On nemluví. A to je jeho výhoda, jo. Počkejte, a normálně doma mluví? No málo. Prostě my máme od včerejška konflikt. My jsme se skoro rozvedli, protože já jsem neviděla Top Gun. Ten film. Já jsem předstírala, že jsem ho viděla, abych měla klid, což vy neznáte, protože máte klid pořád. Ne, ale my máme podvody eliminovaný v rodině. Že bych říkala, že jsem Top Guna viděl a neviděl. Já jsem to chtěla rychle odkejvat a říkala jsem, jo, Tom Cruise jak visí na tom špagátu, protože jsem neviděla ani Mission Impossible, a viděla jsem trailer, tak jsem se to zkusila propojit a nevyšlo to. Jste balamutila svého manžela, že ano, jste to viděla. Ano, je to tak, jsem hrozná. A je vidět, že vám nedělá problém balamutit manžela, že ne. To jako je třeba častější rutina, ne? Dělá, ale já jsem dělala oběd a řešila jsem děti, takže jsem potřebovala, víte co, když máte dvě děti takhle brzo u sebe. Já je měl takhle. No, tak víte, že ten manžel prostě sedí ve vlaku na druhém konci a může být rád, když se občas do toho kupečka přijdete, já přijdu podívat. Ta metafora je divná s tím vlakem. Divná. A ještě jste řekla, může být rád, to jste jak vyrazila. No, zlostně, nevlozí, zlostně. No. Je vidět, že vy to nemáte postavený jako rovnoměrně, vy se cítíte jaksi víc zatížená, nadřazená a jeho trošku podezíráte, že se veze, proto mluvíte o vlaku. Bohužel, nebo bohu díky, já nevím. No ne, tak to muselo být docela těžký, ne? Byl... Protože tady byli lidi z Kuby na práci, já vím, že... Byl a právě rovna sádu jsem mluvil, tam byl nějaký člověk, říká, můj kamarád měl manželku. Můj kamarádka měl manžel, co byl Kubánec. A... Jo. Tak já si to jenom dodělám, počkejte, tu větu a... Ber si mi čas. Jo, já si vezmu čas a dám vám tadyhle... A představte se, že ty Kubánce tenkrát hodili po ty tmavé holky. Pro ty tmavé holky? Ano, protože mysleli, že jsou to Kubánky taky. A to byly český, ale český Kubánky, český tmavý holky, ale tmavý jako hodně tmavý, ne to normálně jako černovlásí, počkejte, ale... Počkejte, oni vodili Kubánce k těm českým tmavým holkám? Můžu to říct takové jako. Jo. Hodili... Já to ale musím počkej, přeložit já nevím, nějak, co můžu se dovolit a co se nemůžu dovolit. Hodili z romský holky, ale protože mysleli, že romský holky jsou to jako Kubánky, no. A bohužel pak viděli, že ne, že to je na Kubě, všichni Kubánky jsou tmavý, ale tady to bylo jiná, no. Ale já pamatuju, že přivezli... Já jsem hodil furt z blondiáky. V té době to bylo ještě zakázané, ne? No, ty, když jsem na Kubě jsem měl furt černoši, tak najednou tady blondiáky. A to je lepší. No, ale já vím, že jsem přivezli pracovníky z Kuby jo, do Liberce nebo kam, ne. do zimy, do sněhu.
A ty tam byli úplně chudáci, protože nic takového v životě neviděli a v takové zimě nebyli a tam pracovali někde v textilní. Mě to povídejte, já jsem maloval, ježiš. Já jsem přijel tady a de facto já jsem přijel tady studoval, jak, protože já jsem ideál, protože byl volný. Jo. A to bylo jiný, co byl volný. Černo bylo vypasované a ona to nestěla. Ona chtěla něco volný. Svobodu, no. No, tak vidíš, já taky. Ty taky, ale já taky. Ale bohužel 30 let mě tahne ten můj. No to je tvůj problém, počkej. Ale co mě zaujalo, ty se znáš s Ivankou Trumpovou. Jo. Že jo? To mě zaujalo hromě. A ty jsi navrhoval nějaký šaty, hodně, taky něco hodně, volnějšího? Hodně, my jsme kamarádi, já i sestuju s nima na dovolená jako. Jo. Hmm. I s Doníkem? Hmm. Jo. Tak to bychom... Já už Manca Kazano říká, že měl na hlava smrzlínu. Tak já jela na některý tak. Slova velký pozor. No právě proto říkám, já nechci být politický problém, jo? Ne, politický problémy ne, ale tak i s Doníkem to bychom mohli někdy využít v rámci takový americko-český spolupráce. Ježíše Kriste. Ale ty jsi navrhoval šaty v oblečení, jo? Hodně i dokonce, kdy ona si psala ten mladý kluk Rozzano, tak taky jsem dělal. Jo, to je nějaký Ital nebo co? Ital, už nežije, on umřel. On už nežije, on jo, já vím vlastně, on byl nemocný nějak. No, blbec. Ty myslíš, že když někdo blbej, že umře? Ano, když jsi chytrý, tak žiješ dál. Jo, to je dobrá rada, jo. A já jsem dělal čaty a přesně si, že jsem dělal ty čaty. Šaty, říkej šaty. I šaty. Jo, čaty? Počkejte, můžu to říct mimo, stříhejte potom. Já jedna paní tady normální na ulice jsem počkal a říká, hele, to jsi ty ten navrhář? Já říkám, ano, chcete fotku? A ona měla hůl a mě mlátila z ten hůl. Protože vždycky mě zastaví, že chtějí se mnou fotku. A ona mě mlátila a říká, kdy konečně se naučí česky? Čáty, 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 kdo nejde na to zpěvá? Ale já neslyším rozdíl. Šáty, šáty, šáty. To jsem chtěl říct, ty mluvíš dobře docela. No, tam problém jenom čo? Čo, šo? Česky? Ne, občas máš takový... No ne občas, jedinej tvůj problém je trošku č a šo, že se tak míchají. Nemíchaj. Když to říkám, tak se míchaj, no, ale jinak mluvíš moc hezky. Ty to slyšíš špatně, já to říkám správně. Nemůžeš říkat, ty to slyšíš špatně. A jak to říkám? Musíš říkat, ty to slyšíš špatně. Ty to slyšíš špatně. No. Tak ale vidíš to, ty to umíš, jenom seš líný. No, ale víš, jak to vypadá. Ne, počkej, ale víš, jak vypadá to ošklivě, že říká, ty to slyšíš špatně. Tak to je, musíš seš šklivě. Ne, nesmíš mi línou hubu, víš, musíš, no, ty to slyšíš špatně. No to protože ty jsi se narodil s tu češtinu. No já jo. Ale já ne. Já dlouho hledal, až jsem no, tady. No, ale ne, počkej, ne, ne. Ale řekni mě, tak ty jsi navrhoval třeba více rošatů? Jo, jako, Vance. Jo, i Vanka má ode mě, jako my se s námi léta, jako opravdu, máme dobrý vztah, i s maminkou, jako paní Serníšková a tak dále, teď de facto musím říct, že už nevím, protože paní Serníšková se vystěhovala do New Yorku a dlouho ustratili jsme ten kontakt, už se nepíšeme, nevoláme se, jo. Ale nezapomeňte, že paní Serníšková už měla, nebo má svůj, já říkám měla, to doufám, že ne, ale nevím vůbec, ztratili jsme ten kontakt. Jo, no ale Donaldovi si nenavrhoval nic. Ne, ježíš. A prohlížel jsi třeba, co nosí? Prohlíčuju, to je to furt to stejné. No tmavý, třeba boty, jaký má boty? Ne, tmavý modrý oblek, volný, oversize a červená kravata. No to vím, ale boty třeba, boty. Ne, na to jsem nekoukal. Ne? To ty si neprohlíčil. No tak kdy koukáš na ní, kam ty koukáš? Kdyby jsi měl Donald před sebou, no. Kam koukáš? A hned na boty. Já na hlava. Já na tu přehasováška. A to je to, co mě zaujíme. To bych právě nedělal, abych ho nezranil, že se na ne, to dívá. Ne, já nepomluvám. Hele, Donny, nepomluvám.
Já jenom jsem říkal smrzlina, mě říkali, že nemám, říkal už smrzlina. A to už není smrzlina, přehasovačka. Přehasovačka. No, ale tak to jsme takhle odbočili. A já už jsem to tady probíral, to jsou zákony, že do 9:30 děti, děti od 8 jsou na pornu ráno. Takže, no právě. Jako, tohle ne, ale musíš mít takový jazyk na tu češtinu. To, když mluvíš česky, tak ona ti rozhejbe ta čeština ten jazyk. Když všichni mě píšu, že mluvím krásně česky. Ale mluvíš, no. Mluvíš. Jenom ty to nerozumíš. Ne, oni ti říkají, že už krásně česky, že výborně vypadáš a někdy si nech napsat pravdu. Tam je všechno pravda. Ne, to já věřím, to si... A koukejte se, jak vypadám krásně, ukáž to, jak vypadám krásně nahý. Ukáž to. Já to ukážu, ale pak nám řekneš, mám jak stará ta fotka je, jo. Jak ta stará... No je to z dětství skoro, není. No. Chcete mě vidět, já se svlíkám. Ne, tady ne. Tady nemáme čas na svlíkání vůbec, ale... Ne, tady máš krásný tělo, no tak to je někdy na gimplu to nebo má, tak. Ne, ne, to mám, můj tata mě to, já už nemám, tata mám stále, ale už je nahoru. A on mě nehal, jenom ten dám, to mi nehal. On mi dal tělo a něco víc. Ten dar. Že ten dar. No. Ty to řekneš, jsi... ten dám mi dal, jako... Ten dar, on mě no, nehal, on odjel a peníze mě nenehal. Ale budou. Tělo ti nechal. Ale mi nechal hezký tělo a nisový. Tak to jsme dědili stejně, no. Ale... Prosím tě, jak je to teď s módou? Já myslím, že móda je taky v takovém zvláštním období. Je to takové katastrofické, já bych říkal. Ne? Ne, já mám, ne, a teď vážně, jo, já mám svůj názor. Já jsem začínal 1999, byl můj první prezentace jako, a do dneska dělám všechno, jako pánská moda, dánská moda, kosmetika, brýle, to všechno, víš jako. A průběhu mojí cesty jsem viděl posta mladý navrháře nebo nový navrháře, který se snažili nebo se myslí, jako, že dělají něco, jako, co by bylo. Mm-hmm. A zapomněli, jako, že show je jedna věc a business je druhá věc. A de facto, já jsem oni navrhat, já žiju, to je můj business, já s tím podnikám, já s tím si musím vydělat. Ano. A tak, nemůžu říkat kravovina, ale jak, tak všechno, co se prezentuje v show, pítel, vlastní vyvěsi, tak mi řekni, kolikrát jsi viděl, seděl a jsi viděl na ulice, že nikdo chodí s tyhle vlastní vyvěsí. Nikdo. Tak já ti něco řeknu. Skoro nic jsem ti nerozuměl. Tože koho jsem viděl, jak měl vlastní vývěsy, hele, počkejte, tak to... Já jsem si říkal, ten už je úplně v prdeli. Ne, ale je to opravdu, je to dáno. Já říkám, já sám se inspiruju. Pro mě moda je to, co vidím na ulici. Všichni říkají, čím bereš inspirace. Inspirace beru, že sedím, dám si kafíšku, tortičku a koukám, jak hodí lidi oblečený. Ano. A tohle, co měla ta ženská nebo ten chlap, tak rychle začínám dopracovat, i když to bylo ošklivé, ale já začínám dopracovat, aby to bylo hezčí. Ano. Ale pak nejelám ty kravovína. No, to je nejlepší to takhle jenom dokreslit. No. To se nedá ani navrhovat. Ne, tak to je zajímavý samozřejmě. Na druhou stranu, já myslel, co říkáš tomu, jak se to vyvíjí, protože se to taky mění, nejsou ty časopisy, tak všechno je na mění se, je pravda, že i kdy koukáte, o mě se mluvilo, že největší show, co tady se dělalo, jako, a to není reklama, ale největší moní přehlídka, všechny ty show a vlastní by prostory a tak dále. Vždycky bylo to, jako, že náš, Osmani Lafita, co jsem já. To není reklama, to je moje jméno. Ale pak vystříhneme, no. Ale to je moje jméno, tak to nemůže vystříhat Osmani Lafita. No, ale opravdu už to nejelám a nebudu to jelat, protože jsou obrovské investice a všechno se změní. Čas se změní, od doba se změní a už musíš přemyslet a vidět, jak dál podnikal a jak dál si vydělal bez toho, že jelat ty věci, co se... To, co jsem si mohl... Vždycky začneš dobře a pak, jak jsi trošku unavený, tak se ty věty začnou... To mi říkal můj manžel. Můj manžel mi říká, dokonč vždycky ten slovo.
Ty začínáš a pak říkám... A ty pak už říkáš jenom začátky těch slov. Já to dělám i v postel. Začínáme a pak už jsem unavený. No, a to máš jako takový, že to jako naznačuješ už jenom ty slova, ale ty si tak jako pokračuješ v myšlenkách, ale nikdo neví. Já jsem čekal, že mě pomůžeš na to. Že já s tím, že mluvím tak dokonale česky, a ty já mluvím, pravíš? Když chceš, tak mluvíš moc dobře česky, ale ty se začneš unášet tím, co říkáš, a to je moje vývěsí a viděla a tohle. A člověk neví, jaký vývěsí viděla nebo co. A jak ti mám pomoci, že jaký vývěsí, nikdo nevěsí. To jsi říkal ty? Ne. Jsi říkal, že se díváš na vývěsí. Na ty vývěsí. A já jsem si říkal, on si prolíží vývěsky někde nebo co. No, a nebo výlohy myslí, ale jsem si říkal, na co. Na ty vývěsí. A čemu říkáš vývěsí? Nic mě nevyvěsí. Nic tě nevyvěsí? Ne. Jako nic tě nevyděsí? Ne, všechno. Jako, že tě nic nevyděsí? Vidí. No, tak to taky. Já a nevím. Jsi... Tak. Ale... Ty jsi říkal, že tě inspiruje, když seš mezi lidma, jako no. V rámci módy, co kdo, no, že sleduješ ty vývěsy. Ty věsy. Ty věci. Ty věci, nevyvěsy. No jo, nic já slyšel vývěsy. Hele, měl já myslím, že si prohlížíš vyhlášky, ne? Počkej, měl jsi tady Chantal Poulet? Měl, Chantal, tam mluví líp než ty, o něco. No, to si myslíš ty. Dobrý den, já se sdělat, že ještě ve Francii. Ne, to máš tak, pravdu. Ale říká jako kdybyste já. Kdybyste spolu mohli ale, vystupovat. Ne, ale říká to tak hezky jako já, ano. Jako že prosím. Ne, já, když jsem byl ve Francii, jsem viděl... No to máš pravdu, ale já jsem s Chantal nějakou dobu i takhle vystupoval. My se rozumíme, protože mluvíme stejně. No vám je jedno, co ten druhý rozumí. Vy jedete no, to jdeme. Svoje, ona, řekne, ona má já Francii, řeknu. Ty tu Kubu. To nevadí, to se vycíhá, ale víte co? Rozumíte mě? No to víš, že jo. Počkej, jo, rozumíte jí? Hele, a ještě jednu věc. Ty seš Lafita. Lafita? No a víš, co to je český Lafeta? Nevím. Povídej, co to je la feta? Si to zjistí, na tom ne, se jezdí. Ne, la feta, co to je feta? Na tom tě vezou. La feta. Na la fetě. La fetě, fetě, fetě. La fita, na la fetě, uvidíš, že zeptej se někdo. No. No. Ale tak to asi probíhalo v různých obdobích, ne, ty rozchody? To je. Ano. A pak ty noví partneři, to taky bylo v rozdílných obdobích? Bylo. A teďko se znáte jako mezi sebou i nebo stýkáte? Určitě. Jo. Stýkáme. Jako že se navštívíte všechny tři se všemi partnery? Tak to taky. Chcete mluvit? To taky. Ale povídej. Sejdeme se u nás na chatě nebo u Zdeničky, jedeme za ní, kde ona bydlí. No a asi takhle jezdíme, máme rádi kolo. Mm-hmm. Takže včetně partnerů jezdíme na kolech, takže se domluvíme a jedeme třeba na týden na Špičák. Dobře. Nebo na týden na Moravu. No, takže vlastně... A jsme tam všechny tři. No. A jsme tam všechny tři. Všechny tři. A co tomu říkají ty partneři, že mají trojčata takhle pohromadě tam pak? No ty jsou hrdý. Jo. No určitě. No a jo. No, jsou samotné. Takže... No ono taky, byste zvyklí jezdit ve třech? No. No, my je klidně přiberem, ale oni nemají zájem, no. Aha. Ale oni ani se nevěnují tomu sportu, co zase jako máme rádi. No, máme rádi, tak takže... jak dlouho jezdíte na tom kole? No, od malička. Od malá? No, jistě. Jo. Jste taková útočná trošku. Taky jezdíte v obě na kole? Taky. Jo, jo. Jezdíme, no, za Dáškou. Za Dášou. Jo, ona vás trošku diriguje, ne? Jo, vždycky vystartuje. No, tak, dneska, no, tak máte elektrokola dneska už spíš, no, ne? Teď už ano. Teď už ano. Po tři roky. Že kopec, tak hopla baterka, ne? No ježiš, ale musíte šlapat stejně. Musíte šlapat no, stejně. No, to vám no, pomůže. Dobře, ale třeba ano. Dovolenou občas trávíte i spolu takhle? Budete se divit, jo. Jo. No. Ano, tak... Loni jsme byli vlastně všechny tři, tak jsme byli společně u moře v Egyptě, ale jinak většinou jezdí s námi Zdenička. Zdenička. Jak a... Zdenička?
No, ve dvou, takhle s manželem, se známými, s přáteli. No a Zdenička jezdí s námi, protože její manžel má... No já mám, má v poštovní holuby, takže ten nemá čas na cestování. Má poštovní holuby, a tak jezdí... tam nejezdí? No nejezdí, no, tak jezdím sama. Jo, no tak bodej, no. No. Tak si můžete poslat holuba, když je potřeba poslat mu pozdrav, tak si vezmete doma jednoho a pošlete mu ho zpátky, ne? Kdyby to bylo tak jednoduchý, no. Ale já jsem ráda, když je jako nevidím. Dítě nemusím vidět každý den. No a prosím vás, ale ten váš jaksi pracovní život, ten byl asi rozdílný. Každá jste dělala něco jiného, ne? Tak co jste dělala vy, madam? Tak já jsem se vyučila pedikérkou, manikérkou v Gotwaldově, tehdejším Gotwaldově. Ano, a vy? Já jsem se vyučila brašnařině, no a pak jsem dělala ekonomku, no a pak ještě jsem vystudovala pečovatelskou školu. Pečovatelskou? A v tom se věnuju ještě teď. Aha, to vám zůstalo? No. No a já pánskou Krejčovou jsem se vyučila. Pánskou Krejčovou. Hmm. No a tak to jste se rozešli trošku na to období, jo. Když jste studovali nebo se učili. Určitě. To rozhodně, to je pravda, ale já jsem třeba z toho Zlína jezdila domů, takže jsme s Evičkou, Zdenička ta z těch Třebechovic jako nejezdila, takže my s Evičkou jsme spolu chodili do tanečních, jo. Což je škoda, že Zdenička nějak... Nevím, jestli to bylo období, kdy si o to nestála. O co jako? O taneční. O taneční. Ach, když jsem nemohla, jsem se vracela jednou měsíčně domů. Nemohla jsem do tanečních. A my jsme chodili v týdnu. Do tanečních. No, jako já bych se nechodila, no. Cože? No, nechodila jsem, mamá. A já jsem měla vlastně v Plzni praxi, takže vždycky jsem mohla. Ne, že bych vlastně nechtěla. To je pravda, to bylo ve všední den. No to už jsem nešla. No, tak jste o tom nemluvili, proč nechodí do tanečních s váma? No teď už to vím. No teď už to víte. No, to. No a pořád bydlíte v Plzni? Všechny tři? Ne. Děvčata, jo. Já jsem se odstěhovala. No. Vy jste se odstěhovala do Německa? Ne? No, ano. To je zajímavý. Proč pa? To je zajímavý. A vy jste se poznala s někým z Německa? Ano. Aha. A jinak jsem si říkal, že byste tak jako vyrazila. No tak já jsem tam šla za láskou. No. No. Takže vy žijete v Německu. Mm-hmm. A dobrý? Výborný. Jo. Nestěžuju si. No. A tam se věnujete té pečovatelské službě? Jo. Aha. Tam se, no... A to není daleko od hranic, že jo? Není. Ve Švandorfu... No, tak to je kousek. To je kousek. 140, tak asi do Plzně. No, tak. 90 to máš Rozvadov a potom ten zbytek je ve Švandorfu. Zas tak si projděte tu mapu. A v tom nemáme bordel. No a teď jsem se chtěl ještě podívat tady na nějaké ty fotky. No a vy máte svoje děti. Ano. A svoje vnoučata. Také. No a pardon, ty partneři, jak dlouho jste v těch druhých vztazích? No, já 26 let. No tak to je fantastický. Úžasný. A jste spokojená? Velice. No. A on taky. No to je jiný než rád. Ani jsme ho nemuseli volat, jo? No. A co vy? To no samý. Tak, já jsem kratší dobu. Ale on je v Německu, takže je šťastný, že jo? No. Myslím, že jo. A co tady Benjamínek? Pardon, vy jste o kolik mladší než sestry? No, o 10 minut. O 10 minut, no jo. No jo, no, Benjamínek. No taky, no, tak vyšlo to. Jo. První manželství jsem byla krátce a tady už jsem přes 30 let, takže... A to je zajímavé, že ty druhý manželství vám tak dobře dopadly. No, to už jsme si vybrali. No. To už jsme si měli... Asi jsou tvárnější ty naši partneři, no. Cože jsou? Tvárnější. Tvárnější. Hmm, si jsme no si je... Jste si brali ty fotbalisty, to je problém, že jo? Ne, to jsme byli mladé, když jsme se vdávali poprvé. No, no pak už jste byli takový zkušenější. Vyzrálí. A trošku jste si to jaksi rozmysleli. Oťukávali. Prosím vás, jenom náznak takového oťukávání. No tak, my jsme vlastně spolu chodili 10 let. 10 let. To bych se bál, že to je přechozený. No, tak šla do jistoty. Takže sňatek z rozumu, ne? No, no tak jak se to vezme? Prostě
ty okolnosti tomu nenahrávaly, abychom jako se vzali dřív, takže prostě jsme pořád ale byli do sebe zamilovaný a ten 11. rok jsme prostě se vzali. Do toho praštili. Ano. A co vy? No, co já? Co chcete? No ne, tak, chcete taky slyšet? Jste byla opatrná, oťukávala jste si partnera? Ne, to byla láska na první pohled. Ale vy jste ho poznala. Já jsem jenom věděla, co jako bych nechtěla. Ale už jsem si to zažila. V práci, že jo? Počkejte, koho? Toho manžela, toho posledního. To já jsem... Vy? Ne v práci, ne. No vlastně jo. No. Nebo si přišel měnit peníze nebo něco? Tak asi, no, takhle. Jo. To neskoušejte. Tak asi jo, no. To ne, že říkáte na první pohled. Ale bylo to. Takže on přišel a vás to úplně ochromilo. Skoro. No skoro. No, tak, že jo. Tak, no ne, že jo, no tak ochromilo, anebo... Chytla jsem se, on se chyt a už to bylo, no. Jo. A vy jste mu měnila peníze nebo co? Jo. A jo, teď jste přitom konverzovali, vy jste tak uměla německy. No. Tak jste říkala, chcete to v drobnejch? Nebo jo, tak asi. No. No. A co on řekl takovýho, že jste se tak trošku chytla poprvé? Zajiskřilo to, viď, za páškou. No, házel úsměvy. Bylo vidět, že se mu o té přepážky nechce. Nechce. No, tak... Tam stál třetí hodinu, tak se říkala... No, nedívali jsme se na hodinky, ale jo, bylo to dlouhý. No. Takže jste si dali do řeči jako... Tak asi pak první rande a už to bylo, no. Jo. Už jsme věděli. Nepustila. No. No a Benjamínek? No, u mě to bylo zajímavé. Setkání s mým manželem, protože on si mě spletl se Zdeničkou. No a teď jsme u toho. Já jsem šla do Škodovky, on šel ze Škodovky a na bráně jsme se střetli. On se culil, já vážná, kdo to je, neznám. No a nějak jsme se domluvili se Zdeninou a shodou okolností... My jsme se znali. Oni se znali, tak jak já jsem ho vypodobnila, tak Zdenička ho znala, toho mýho manžela. No a takže se domluvili, že si dáme sraz, no a tím to začalo. Takže vy jste poznala první toho nápadníka, který pak poznal vaši sestru a dneska je to pan manžel. Ano. No tohle je fantastická výhoda. Je pravda, že jsme se přebrali nechtěně, nebo ne, nepřebrali, skoro přebrali. No tohle je výhoda, že můžete říct, neboj se, já mám pro tebe náhradu úplně jako plnohodnotnou. A to mi potom Dáška i vyčítala, no vidíš, to možná, že bych s ním byla šťastná, no, ale já jsem ho nechtěla, on si mě splet, myslel si, že jsem Dáša. A to mluvíš o někom jiném. No, to už bylo dřív. Tak začínáme v tom i děvčata bordel. Vyčte. Já tak ne, Zdenička chce říci, že jako může dojít k záměně. Může, a to jsme, ano, to jsme ještě byli svobodné, to nám bylo kolik, 16-17 let. Mně se líbil jeden chlapec, on ale, měli jsme mít spolu rande, ale předtím potkal Zdeničku. Mně se nelíbil. No a zkazila mi rande. A už jsem ho neviděla. A tím pádem ho neměla ani jedna. Ani jedna. No. Tak to bývá v životě. Tak je vidět, že nemáme úplně stejný vkus. To ne, ale že člověk by čekal, že se dohodnete. Hele, on se mi ozval, ten on si mě splet asi. A člověk by čekal, že vy řeknete pozor s tím opatrně a vysvětlí mu, že seš někdo jiný. A tehdy nebyly mobily, že ano. No, to byl ten problém. No jo. To bylo těžký. Ten kontakt ne.